Milé kolegyně, milí kolegové, vítám vás na webináři jak na autorská práva a licence v hodinách českého jazyka na gymnáziu. To téma považuji za poměrně náročné, zejména je velmi obtížná volba metod. Je rozdíl v metodách, které lze k tématu volit na druhém stupni základní školy, k tomu byl webinář minulý týden. A které metody můžeme volit na střední škole. Na gymnáziu už mohou žáci funkčně pracovat přímo s textem autorského zákona. Lze využít diskusní metody i řešení problémů. Já se s vámi podělím dnes o zkušenosti s ověřením vzdělávacího materiálu autorská práva a licence. Autorkou je kolegyně Pavlína Vondrašová z gymnázia Jindřicha Šimona Bára v Domažlicích. Ověřila ho ve třetím ročníku. Byla jsem moc ráda, že jsem našla kolegyni, která působí na gymnáziu a současně je i absolventkou právnické fakulty. Pro dané téma ideální. S využitím technologií v hodině pomáhala kolegyně Martina Svobodová, vyučující informatiky. Zařazení tohoto tématu bylo podle mého názoru velmi vhodné, protože žákům na tomto gymnáziu je na počátku studia zadána seminární práce, kterou si mohou zvolit z libovolného předmětu. Tuto práci pak ve čtvrtém ročníku obhajují a známku dostávají na vysvědčení v pololetí čtvrtého ročníku. Uvidíte dvě videoukázky ze dvou vyučovacích hodin, které tvořily blok semináře. Já bych se nejdříve ráda zmínila o rámci toho učiva. Domnívám se, že žáci by neměli být poučeni o tom, co jim autorský zákon zakazuje, aniž by byli poučeni o základních lidských právech, které jsou zákony na ochranu osobnosti, která jsou zákony na ochranu osobnosti omezována. Nejdřív je tedy třeba vysvětlit, že každý člověk má svoje práva a teprve potom bychom měli vysvětlit, že tato práva jsou nějak omezena. Je třeba, aby žáci věděli nejen, co mu zákony zakazují, ale také proč mu to zakazují. Bylo by určitě dobré, kdybychom propojili učivo o autorských právech s učivem o svobodě projevu a o právu na informace. To je obsaženo v článku 17 Listiny základních práv a svobod, která je součástí ústavního pořádku České republiky a vychází ze Všeobecné deklarace lidských práv OSN. Máme tedy právo vyjadřovat své názory slovem, písmem, tiskem, obrazem nebo jiným způsobem, jakož i svobodně vyhledávat, přijímat a rozšiřovat ideje a informace bez ohledu na hranice státu. Ale jako každá svoboda, i svoboda projevu má svoje meze, je omezena zákony na ochranu osobnosti. Článek 10 Listiny základních práv a svobod zaručuje hned v prvním odstavci osobám lidskou důstojnost, osobní čest, dobrou pověst. No a na tomhletom snímku vidíte zákony, kterými je omezená svoboda projevu. Ta práva uvedená v prvních dvou odstavcích Listiny základních práv a svobod jsou podrobně rozpracována zejména v občanském zákoníku a také právě v autorském zákoně. Je to zákon číslo 121/2000 sbírky. Vidíte, že to je poměrně nový zákon a ten si zaslouží naši pozornost. No a teď už k tomu našemu výukovému bloku. Vy uvidíte v té video ukázce, jak vyučující žáky motivovala. Ona ta motivace je i praktická využitelnost učiva, protože to téma autorské právo, licence a citace využijí žáci při psaní své seminární práce a následně na vysoké škole při psaní kvalifikačních prací.
A pokud rozumí tomu, že existují mezinárodní licence, kterými se díla zveřejňovaná na internetu opatřují a budou umět ty licence rozeznávat a rozlišovat, naučí se následně i ochránit své vlastní dílo, které umístí na internet. Když se podíváme na strukturu vyučovací hodiny, vidíme, že ve fázi evokace zjišťovala vyučující, jaké povědomí mají žáci o tom, čemu se následně budou věnovat. Ty výsledky dotazníku ukázaly, nakolik už žáci o tématu něco vědí a v kterých oblastech mají bílá místa, která je třeba zaplnit. Následovala pak fáze uvědomění si významu a potom opakování dotazníku. Ty statistiky byly využity ve fázi reflexe, kdy byly porovnávány oba dva dotazníky, ten počáteční a ten závěreční. A bylo naprosto jasné, k jakému posunu ve znalostech žáků v hodině došlo. Já bych vás teď poprosila, zda bychom si mohli vyzkoušet 5 otázek z toho evokačního dotazníku. Prosím vás, nebojte se vůbec nic. O nic nejde, je to anonymní anketa, kterou já teď tady na vás vyzkouším. A je jasné, že ten zákon, jak je nový, tak určitě ho nemáme úplně dostatečně pod kůží. A já si myslím, že by to byla taková zajímavá sonda, jaká právě bílá místa máme a kde se pohybujeme, ne na tenkém ledě, ale kde to máme zvládnuté. Takže já tady pro vás vyberu první anketní otázku. Klikněte prosím na ano nebo ne. Co si myslíte, že je správná odpověď tady? Musím jako autor něco učinit, aby bylo dílo chráněno autorským právem? Tak já už vám prozradím hned tu odpověď. Je to jedna z těch otázek, kde právě žáci se odchylovali od té správné odpovědi a byla pro ně nejsložitější, ačkoliv vyučující, jak říkala, si to nemyslela. Ten autor nemusí učinit proto vůbec nic. V okamžiku, kdy to dílo vytvoří, tak ho může užívat a je jeho dílo chráněno autorským právem. Tak teď k druhé otázce. Nasdílím vám hned druhou otázku té ankety. Je to otázka tato. Je autorským dílem počítačový program? Tak výborně. Počítačový program autorským dílem je. Následně vlastně v té fázi uvědomění si významu se žáci dozvěděli o tom, co všechno tím autorským dílem být může a co autorským dílem není. Takže třetí otázka anketní je tahle. Musí být dílo vždy hmotně vyjádřeno? Tak, poradili jste si s otázkou skvěle, nemusí být vyjádřeno hmotně, zase uvidíte ve videoukázce, jak vlastně žáci se na tuhletu otázku ještě zeptali až na konci celého bloku, protože potřebovali na ně ještě dostat odpověď. Tak, podíváme se na otázku čtvrtou a to je otázka, je autorským dílem nápad, myšlenka? Tak tady dobře odpověděl ten z vás, kdo řekl ne. Nápad a myšlenka autorským dílem není. Ještě se k tomu dostaneme v průběhu toho našeho webináře. A z těch otázek, které jsem pro vás vybrala, teď poslední, a pak se ještě podíváme na ty zbývající, je užíváním díla myšleno například rozmnožování díla, výroba kopií? Tak správná odpověď je ano. Zase se dostaneme k tomu, co to znamená užívání díla. Tak já vám děkuji za to, že jste se mnou absolvovali tadyhle několik těch otázek z toho evokačního dotazníku. Já vám zase nasdílím tu prezentaci. A tak ještě potřebuji se k ní dostat. Tohle bude ona. Tak doufám, že všichni vidíte.
Dostaneme se k těm dalším ještě otázkám evokačním, které jsme si tady nevyzkoušeli a přesto ještě byly v tom dotazníku. Byla tam otázka, trvají majetková práva autora i po jeho smrti? Dostaneme na to odpověď. Je autorským dílem, trvají 70 let po smrti autora. Je autorským dílem fotografie? Ano. Smí někdo autora donutit zveřejnit své dílo? Ne. Je autorským právem chráněna lidová písnička, pokud je anonymní, tak se dozvíte, že ne. No a tu poslední už jsme viděli. Tak dál dostali žáci úkol, který byl úkol pro dvojice. Byl to úkol vyhledávací, kdy žáci pracovali se zněním toho autorského zákona, měli tablety, jeden z těch žáků vyhledával a ten druhý zapisoval a měli úkol zjistit v tom autorském zákonu, zda něco je či není autorským dílem, protože kolem toho pojmu autorské dílo se vlastně všechno točí. Takže když se podíváme tadyhle na to, co dostali jako úkol, tak ta kontrola potom té práce v tandemu spočívala v tom, že museli zdůvodnit nějakým tím textem toho zákona, toho paragrafu, jak to vlastně s těmi jednotlivými záležitostmi je. Takže když například měli zdůvodnit, jestli je autorským dílem turistická mapa, tak museli vyjádřit, že je turistická mapa v paragrafu 2 pod pojmem kartografické dílo. A jestliže tam je kartografické dílo, ano. Dostali zpětnou vazbu, že třeba umělecká hodnota fotografie není podstatná, ale že fotografie jako taková je autorským dílem. Ono tam je napsáno fotografie z dovolené a když vyučující řekl, no i kdyby to byla momentka, která je rozmazlená a nemá příliš velkou uměleckou hodnotu, tak přesto to autorské dílo je. Stejně tak je autorským dílem, je autorským právem chráněna i třeba neobratná dětská kresba, stejně jako díla vynikajícího současného malíře. Podíváme se na to, co je také autorské dílo a tady vidíte, že z toho, že najdou zase odpovědi na něco z toho, co měli v předcházejících otázkách, třeba, že baletní vystoupení, baletní představení, jakožto dílo hudebně dramatické, je autorským dílem, je tady ta fotografie, a je tady to dílo kartografické, takže tyhle všechny aspekty patří podle paragrafu 2 mezi autorská díla. Já tady nemám vlastně prostor na to, abych všechno nějakým způsobem komentovala. Mně jde o tu didaktickou stránku toho vyučovacího bloku. Dostanete na konci tu prezentaci, takže všechno si budete moci prostudovat důkladněji. Za to autorské dílo se považuje také počítačový program, databáze a fotografie. Teď tadyhle vidíte, že dílo vzniklé tvůrčím zpracováním díla jiného patří mezi autorská díla. Je to třeba i překlad. U toho překladu vyučující velice dobře vysvětlila žákům, že vlastně ten překlad, že tím překladem vlastně to umělecké dílo původní překladatel jaksi tvůrčím způsobem dotváří a uváděla jako příklad překlad Harryho Pottera a je pravda, že to je dobrý příklad, protože tam můžeme uvést a i sami studenti budou uvádět, že ten český překlad je bohatý na různé překladové transformace, můžeme tam uvádět třeba překlady jmen postav z Harryho Pottera, kde vlastně ten překladatel tomu dal takovou tu pěknou dimenzi.
No a teď, když se podíváte, tak tady vlastně jsme viděli, že patří tam i časopisy, encyklopedie, souborná díla mezi ty, ta díla autorská. A dostáváme se k otázce, co tím autorským dílem není. A není to námět díla sám, tisková zpráva, denní zpráva nebo jiný údaj sám o sobě. Myšlenka, postup, princip, metoda, objev, vědecká teorie, matematický a obdobný vzorec, statistický graf a podobný předmět sám o sobě. Takže toto mezi ta autorská díla nepatří. A ještě možná tady vidíte, že výjimky z ochrany podle práva autorského ve veřejném zájmu jsou jednak úřední díla, na která se nevztahuje právo autorské. A pak jsou to ty výtvory tradiční lidové kultury. V tom úkolu nebo v tom dotazníku úvodním bylo, zda je autorským dílem lidová píseň. A tady vlastně se dozvídají, že není-li pravé jméno autora obecně známo a nejde-li o dílo anonymní nebo o dílo pseudonymní, tak podle práva autorskému právu to nepodléhá, ale užít takové dílo lze jen způsobem nesnižujícím jeho hodnotu. Dál jsme se ještě zabývali v tom materiálu výukovém pojmem autor. Autorem je fyzická osoba, která dílo vytvořila. A tady vlastně z jazykového hlediska je pro češtináře zajímavá etymologie toho slova, že vlastně to slovo pochází z latinského autor, auctor, což znamená původce, tvůrce, ale původně označovalo rozmnožovatele z latinského augere, zvětšovat a množit. A tady v té vyučovací hodině bylo několik takových otázek, které mohou vyvolat diskusi. Jednou z těch otázek právě bylo to, zda je chráněn autorským právem i blog autora, který chce zůstat v anonymitě. Vyučující uváděla jako příklad blog Deník alkoholičky, kdy autorka až po určité době zveřejnila svoji totožnost. A jiným takovým příkladem může být pseudonym Ostravak Ostravsky, pseudonym ostravského blogera, který od roku 2004 vydával blog psaný přepisem ostravského dialektu, ale jeho pravá identita není známa a občas se spekuluje i o možnosti, že za tím pseudonymem se skrývá některá známá osobnost ze Slezsko-moravského regionu. Z hlediska toho autorského práva je tedy důležité, že pokud je autorem záměrný anonym nebo je autor uveden pod pseudonymem, je dílo chráněno autorským zákonem. Ta práva autorská dělíme na osobnostní a majetková. Ta osobnostní do jisté míry navazují na práva na ochranu osobnosti. To znamená, že autor může své dílo zveřejnit nebo nezveřejnit. Nelze mu dílo upřít. Autor má právo rozhodnout, jak bude uvedeno jeho autorství při užití díla, to znamená například titulky ve filmu, podpis na obraze, ohlášení názvu skladby a jména autora v rozhlase. A uživatel nesmí dílo měnit. Ale může z díla odvodit nějaké nové dílo, například parodii. Tak zase ten pojem parodie pro výuku literatury tady z tohoto hlediska je velice, velice důležitý. Tak, já se omlouvám. Tak, teďko další záležitosti jsou majetková práva. Tam ta se týkají užití díla a tedy také odměny s užitím spojené. A autor má především právo sám svoje dílo užívat. A teď je záležitost důležitá, aby pochopili žáci, co to znamená dílo užít. A tady se dostáváme i k tomu rozmnožování. Což byla také jedna z těch evokačních otázek. Právem dílo užít je právo na rozmnožení, na rozšiřování, na pronájem, na půjčování, na vystavení originálu nebo rozmnoženiny díla.
No a na sdělování díla veřejnosti, tadyhle to je zvýrazněno, protože to se týká i užití díla v internetovém prostoru na síti a tam předpokládáme, že se žáci budou pohybovat a že tam mohou některá svá díla autorská třeba zveřejňovat. Takže je to pro nás velmi důležité. Právo na vysílání rozhlasem nebo televizí, na přenos rozhlasového nebo televizního vysílání a právo na provozování rozhlasového či televizního vysílání díla. Trvání majetkových práv je tímhletím způsobem omezeno. Majetková práva trvají, pokud není stanoveno jinak, po dobu autorova života a 70 let po smrti autora. Pak bychom měli žáky vlastně seznámit s tím pojmem, jak se takovému dílu říká, které je ve fázi, že uplynulo 70 let po smrti autora. A měli by si zapamatovat, že jde o takzvané volné dílo. Dalšími pojmy, kterými jsme se zabývali, byly pojmy plagiát a kompilát. A to jsou pojmy, které vlastně můžeme postavit vedle sebe a porovnávat je. Český autorský zákon nezná ten pojem plagiát a přesto ho považujeme za důležitý a považujeme ho za důležitý ve školním prostředí, protože připravujeme žáky na psaní těch seminárních prací a kvalifikačních prací a nechceme, aby vytvářeli plagiáty. To znamená ta díla, která představení duševního díla jiného autora, půjčeného nebo napodobeného v celku nebo z části jako svého vlastního. Takže zatímco plagiát je porušením autorských práv, řádně ocitovaný kompilát není. A příkladem dobrého kompilátu jsou encyklopédie. Vyučující řekla žákům toto, když odevzdáte seminární práci, která je kompilát, nezlobím se, že byste se chovali nezákonně, ale zlobím se, že jste si s tím dali malou práci, protože tam není ta přidaná hodnota. Žáci byli seznámeni s tím, jak vysoké školy používají software na odhalování plagiátů. A vy uvidíte ve videoukázce, že žáci gymnázia už mají s těmito softwary vlastní zkušenost. Když se podíváme dál, tak porovnáme ty výsledky toho vstupního dotazníku s tím dotazníkem, který byl žákům zadán na konci té první vyučovací hodiny. Takže tady vidíte výsledky na začátku, ta dolní spodní řádka udává počet správných odpovědí a tady vidíte, že už na konci té vyučovací hodiny těch, kteří měli z 10 10 správných nebo 9 správných, byla většina. To je velmi, velmi pozitivní zjištění. Tak, když dovolíte, já bych vám teď pustila 5minutovou ukázku tadyhle z té první vyučovací hodiny. Dneska bych chtěla probrat, troufám si říct, skoro všechno ohledně autorských práv. Protože o tom tématu víme spoustu věcí útržkovitých, vy i já. Chtěla bych na začátku zjistit, jakým způsobem vlastně autorské právo vy sami pro sebe máte zachycené, ukotvené ve vašich teda strukturách myšlenkových. A 10 otázek, které jste viděli před chviličkou na mojí prezentaci, tak máte na přeskáčku, abyste nemohli se sousedem to aktivně konzultovat. K zodpovězení vyberte správnou variantu. Nehrozí vám za špatnou odpověď žádná sankce. Je to pouze informace, kterou vy sami nemusíte ani se mnou sdílet, ale obdržíte zpětnou vazbu, nakolik teoretická část dnešního semináře pro vás bude opakováním a nakolik to budou věci pro vás zatím neznámé. Necháme teď proběhnout aktivně samozřejmě v interakci vaší a mojí teoretickou první polovinu dnešního semináře. A poté si tento test zopakujeme. Problém autorského práva je následující. V okamžiku, kdy něco umístíte na
na internet. Jakékoliv vaše dílo, který může být fotka, text, video, cokoliv, co prostě vytvoříte a umístíte na síť, tak se okamžitě začne během sekundy nekontrolovaně šířit, proměňovat podle toho, kdo to dostane pod ruku, a během několika málo sekund to vaše dílo může být nazdíleno celosvětově. Chtěla bych, aby teď jste se ještě věnovali svým tabletům, doufám, že jste to ještě nedali do futrálku, a zkuste si najít webovou stránku www.zakonyprolidi.cz. To je moje oblíbená, třeba se stane i vaší oblíbenou, pro hledání právních předpisů, a my hledáme autorský zákon. Takže www.zakonyprolidi.cz a napište autorský zákon, můžete i číslem 121/2000. 121/2000, dejte rozbalit, a konkrétně bych chtěla teď, abyste sami ztratili ostych před paragrafovaným zněním právního předpisu. A já bych chtěla, abyste v paragrafu 2 autorského zákona odpověděli na těchto 10 bodů. V paragrafu 2 jste si taky přečetli ve zvláštním odstavci, znova to zdůrazňuji, že počítačové programy, databáze, o těch jsem ještě nemluvila, a taky veškeré fotografie i díla vyjádřená postupem podobným fotografii spadají pod ochranu autorského zákona. Takže cokoliv cvakáte a přijde vám to, že to má nevalnou hodnotu, v okamžiku, kdy to objektivně sdělíte veřejnosti, o té objektivní formě budu ještě mluvit, tak se to stalo dílem požívajícím ochrany autorským právem. Takže teď zase udělejte mi radost. Na začátku hodiny jsem si přála, ať uděláte co nejvíce chyb, aby to mělo smysl. A teď mi udělejte radost a napište to na 10 z 10 správných odpovědí. Spusťte test a nejúspěšnějších 10 řešitelů má slíbenou jedničku, to platí. No jo. Desítky. Už máme dvě desítky. A Colin se směje a já vím, kdo to byl. Tentokrát už uvidíte i otázky, které jste měli dobře a které špatně. Co jsme vám předtím zamlčeli. Jo, jsme úplně v jiné části spektra. Takže jedničky se dávají za plný počet bodů, dále klikejte plné počty a všichni máte. No. Výborně. Ty devítky mě teda taky těší, jo? Opravdu, paráda. Co vám vrtá hlavou? Teď jste někteří z vás udělali jednu, dvě, možná tři chyby a říkáte si, to není možný. Co vám vrtá hlavou? Která ta otázka? Můžu ukázat chybovost. Tady možná máme 4 chybující. Jo, nápad nestačí, musím to nějak veřejnosti ukázat, to dílo. To teprve budeme dělat. Máslo na hlavě moje. To ještě nezaznělo. A užívání je rozmnožování. Si to nějak zapamatujte. Na nějaký jiný životní situaci třeba. Tak, můžem? Ale ukázala bych výrazné bodové rozdíly. To je první verze toho testu. Tak to byla ukázka z té první vyučovací hodiny a budeme pokračovat v té hodině, která byla v pořadí druhá. A to byla hodina, ve které už jsme se přesunuli k licencím a k citacím, takže od té teorie spíš k té praktické části. Východiskem pro tu druhou vyučovací hodinu bylo následující. Platí, že k užití díla potřebujeme svolení autora nebo osoby, které autor svoje práva poskytl. Zákon však vyjmenovává výjimky, kdy k užití díla nepotřebujeme svolení autora. Jsou to jednak volná užití, jednak bezúplatné licence. Především můžeme volně užívat, jak už bylo řečeno, díla úřední a některá díla lidová, na která se autorské právo nevztahuje, a také takzvaná volná díla, zejména díla, u kterých uplynula doba trvání majetkových práv, tedy 70 let od smrti autora.
Dalším druhem volného užití díla je užití pro osobní potřebu. Volně si můžeme například okopírovat knihu nebo článek z časopisu. To se však netýká softwaru, databází, architektonických děl, audiovizuálních děl a notových záznamů. Zase uvidíte v té video ukázce. Vyučující předložila dál žákům k zamyšlení a vlastně zase k takovému vyhledávacímu úkolu, kdy pracovali s těmi tablety a hledali tentokrát v paragrafu 58 odpovědi na těchto pět otázek. Kdo vykonává majetková díla k dílu, které zaměstnanec vytvořil v rámci pracovně právního vztahu? Kdo má právo dílo zveřejnit? Kdo má právo na užití díla třetí osobě vystavit licenci? Kdo má právo dostat odměnu z uzavřené licenční smlouvy? Kdo má právo být označen jako autor? A měli zvolit buď zaměstnavatel nebo zaměstnanec. A tady je zajímavé na tom, že je tam správná odpověď pětkrát zaměstnavatel, protože jde o to zaměstnanecké dílo. A dostali jsme se k licencím a zase pozornost vyučující zaměřila hlavně na ty licence, s kterými přijdou žáci do styku na internetu. Nejdříve vymezila ten pojem, že prostřednictvím licence poskytuje autor někomu jinému, kdo se stává nabyvatelem, právo užít jeho dílo. A zaměřila se u zákonných licencí zejména na školní dílo. A když žáci vytvoří třeba v rámci vyučovací hodiny výtvarné výchovy, výtvarné dílo, škola to dílo může zveřejnit, může ho vystavit a dát do almanachu. A mohla by na tom i vydělávat, kdyby měla velmi talentovaného studenta i po jeho absolutoriu. Takže žáci dostali takovou otázku k diskuzi. Škola vlastní kresbu bývalého absolventa, který se proslavil. Prodejem na ní může vydělat, jak se bude řešit případná odměna. Tady jde o to, že škola samozřejmě tu odměnu dostane. Autor se může přihlásit a chtít dorovnat část zisku, aby to bylo spravedlivé. A teprve, kdyby se nedomluvili, řešil by se případ soudně. No a stále častěji se můžeme setkat s novým typem licenčních smluv, označovaných také jako takzvané veřejné licence, a ty lze od roku 2006 používat i v České republice. Stále více se používají smlouvy Creative Commons. Ty jsou zjednodušeně řečeno sjednávány tak, že autor opatří své dílo piktogramy a odkazem na smluvní ujednání a zájemce o užití takového díla z piktogramů po případě ze smluvních ujednání zjistí, jak může s dílem nakládat. Zda ho může dále zpracovávat a bezúplatně šířit z pravidla za stejných licenčních podmínek a při uvedení jména původního autora. Takže nejdříve je tady vlastně vhodné seznámit žáky s těmi piktogramy. Ty v horním řádku to jsou práva, právo dílo šířit, právo dílo upravovat. Ve spodním řádku jsou to povinnosti. Uveďte autora, neužívejte dílo komerčně, nespracovávejte a zachovejte licenci. V téhle vyučovací hodině studenti dostali listy, na kterých byly piktogramy i charakteristiky těch jednotlivých licenčních schémat. A já jenom jsem chtěla ukázat, že to jde i třeba alternativně dát žákům jako úkol, kde dostanou takhle prázdné místo. Bylo by tady prázdné místo, já jsem to zapomněla zavřít, a oni by vlastně na ta prázdná místa podle charakteristiky ty piktogramy dokreslili. Na základě samozřejmě zase studia těch stránek creativecommons.cz. Tam jsou ty piktogramy vysvětleny.
tím, že se to kreslí, to schéma, je to čas moc nezabírající, ale dostane to ten žák i do té paměti motorické. Pokud je někdo kinestetický typ, tak si to zapamatuje lépe. Další úkol, který by tady mohl být žákům předložen, je následující. Těch licenčních schémat je celkem 6. A tadyhle v levém sloupci by mohli doplňovat označení té licence zkratkami zase na základě studia toho materiálu na stránkách Creative Commons a v pravém sloupci by mohli doplňovat název té licence. Já vám to zase ukážu, jak vypadá potom tadyhleto řešení. Takže 6 těch schémat. Uveďte autora. Druhé je uveďte autora, zachovejte licenci. Uveďte autora, nespracovávejte. Uveďte autora, neužívejte komerčně. Uveďte autora, neužívejte komerčně, zachovejte licenci. Uveďte autora, neužívejte komerčně a nespracovávejte. No a když se podíváme dále, tak dále pracovali žáci s těmi webovými stránkami. My jsme tu vyučovací hodinu natáčeli 2. března a od února platí úplně ta poslední verze licence Creative Commons a to je 4.0. Ta má být nejkvalitnější, která vlastně až dosud byla. No a dostáváme se k problematice citací. Já teď jenom, než vám ukážu ty licence na stránkách Wikipedie, tak myslím si, že je důležité žáky v oblasti citací seznámit s takovými těmi třemi nejzákladnějšími požadavky, které má citace splňovat. Že v citaci mají být uvedeni autoři, název díla a údaje o vydání. A když se potom podívají na nějaký příklad citace, já jsem tady vzala příklad citace, kde je více autorů, protože to je na tom docela zajímavé, tak si mohou všimnout toho, jakým způsobem se zapisují příjmení těch autorů. Tady vidíte všude velká písmena. Jakým způsobem se zapisuje první autor a ostatní autoři. Ten první autor má jako první příjmení a druhé křestní jméno a ti ostatní mají první křestní jméno a druhé příjmení. Jak se zapisuje název toho díla, že je vlastně psán kurzívou a že ty údaje o vydání mají 3 takové základní atributy a to je místo, vydavatelství a rok vydání a pak ještě, takže 4, a pak ještě ISBN, to znamená index, číselný index toho, té publikace. Tak já jsem vám chtěla ukázat tadyhle ten citační rozhodovací strom. Budete tam mít odkaz na něj v té prezentaci. Je to docela zajímavá záležitost, kde vlastně algoritmicky se postupuje. Jsou ve vaší práci informace, myšlenky, které nepatří k všeobecně známým zkušenostem a sami nejste jejich autory. A teď se vlastně větví ty jednotlivé a dostáváme polární odpovědi. Citujte, necitujte, až se dostaneme k tomu hotovo. Takže tenhle ten citační rozhodovací strom si myslím, že na tom, na té... Na té střední škole, na gymnáziu, už je vhodný. Já se tadyhle potřebuji dostat na Wikipedii, na českou Wikipedii. A tam bych vám ráda ukázala právě, jak můžeme žáky seznámit s možností citovat stránku Wikipedie. Takže já bych tady dala třeba Kateřina Tučková. A tadyhle v levé straně je menu a když se tam klikne na citovat stránku, tak ty první 2 citace odpovídají té normě 690 a to jsou vlastně citace, které mohou použít žáci, když citují stránku z Wikipedie. A teď ještě k těm licenčním schématům. Tadyhle, když kliknu na fotografii Kateřiny Tučkové a kliknu dále na více informací,
tak když pojedu dolů, tak se dostanu tadyhle k tomu licenčnímu ujednání a tady vidíte, že je to chráněno Creative Commons, jednak je tam třeba uvést autora a jednak je třeba zachovat licenci. Takže by to bylo CC BY-SA. A když by se vlastně ten obrázek citoval, tak stačí název Kateřina Tučková, autor Robert Hederváry, zdroj, a tam by byla ta webová adresa, na kterém tahle ta fotografie je, a poslední je licenční ujednání, a to je to, které jsem teď říkala, CC BY-SA. A to jsou vlastně čtyři písmena, která jsou takovou mnemotechnickou pomůckou pro to citování z hlediska těch licencí a je to název, autor, zdroj a licence. NAZL. Tak ještě bych vám chtěla ukázat tadyhle jednak ten zdroj obrázky. Obrázky.rvp, je to na tom metodickém portále CZ. Tam, když zadáte hledaný výraz, já tady zase dám příklad spisovatele Michala Ajvaze. Když se tam napíše Ajvaz, tak to najde fotografii, já si vypůjčím tadyhle třeba tu fotografii Michala Ajvaze a když se podíváte a kliknete tadyhle na citace, tak je tady generátor citací, který už vygeneruje zase autora fotografie a název té fotky. A tohle to je citace, která by se uvedla potom v seznamu literatury. No a poslední věc, kterou ještě myslím, že těm studentům by se také měla ukázat, nebo jedna z těch věcí, které by se měly ukázat, je www.citace.com. Tadyhle, když já vám dám takovýto úkol, já vám dám do toho četovacího řádku ISBN-ko knížky a uděláme si takovou soutěž. Soutěž bude vypadat takto. Kdo mi první napíše, v jakém městě a v jakém nakladatelství byla kniha vydána. Máte tam ISBN, dejte ho do www.citace.com a když mi to napíšete, tak já budu ráda. Je to prosím vás taková jenom legrácka. Kdo z vás je soutěživý a chce být první, tak budu ráda, když uvidím, že sledujete se mnou tadyhle ty jednotlivé generátory citací. Zase nám to vygeneruje celou tu citaci, kterou bychom mohli použít v nějaké kvalifikační práci. Výborně, tak a vítězem je Jan Preclík. Budeme pozdravovat kolegyni v Domažlicích. A druhá bronzová medaile Dagmar Dvořáková. Skvěle. Tak a přátelé, já bych vám ještě teď teda ráda nazdílela tu poslední video z konce první hodiny a ze začátku a z té celé druhé vyučovací hodiny. Takže se podíváme ještě na videjko. Protože je povinnost odevzdávat kvalifikační práci v elektronické podobě, tak vlastně není problém, aby tu elektronickou podobu té práce nechali prohnat tím systémem. Jak to přesně chodí, nevím. Je tady někdo? Jana ví? Ale normálně já se dostanu na těch stránkách a nahraju si práci a vyjde mi procentuální schoda těch částí. A když si tam pak zkusíte dát znovu, tak se tam už podle mě objeví u ta vaše, jak si to všechno nechávala nahé. A s tou budou porovnávat ostatní práce. Jednou v systému, pořád v systému. Porovnávala asi s ostatními práce, co tam dodává.
Teorie se chýlí ke konci. Za chvilku začneme skutečně se zaobírat licencemi a to už je ta praktická dovednost. Přesto, k čemu je to teda dobré znát? Říkala jsem vám, a to jsem trošku předběhla, že dílo je volné, pokud uplyne doba života autora a ještě 70 let po jeho smrti. To, že je dílo volné, znamená, že je můžu volně užít nějakým hodnotu zachovávajícím způsobem. Jo? Nesmím do toho díla se prostě nějak pejorativně pouštět. Za užití díla podle tohoto zákona se nepovažuje užití pro osobní potřebu, kdy nedosahují hospodářského prospěchu. Porušuji tedy zákon, když si z knihovny půjčím knížku a zajímavé pasáže si okopíruju, aniž bych kontaktovala majitele licence, aniž bych kontaktovala knihovnu s tím, že jsem si něco s dovolením okopírovala. Porušuji zákon? Ne. Když si to nechám doma v šuplíku, tak ne. Co když si určitou pasáž z té knížky okopíruji a následně ty kopie budu nižším ročníkům prodávat jako, nevím, vypracovanou maturitní otázku. Nechci být teda teďko návodná, ale... No, tak, teď to znáte. V tom případě, jakmile z toho mám hospodářský prospěch, tak ty kopie, které jsem si doma do šuplíku mohla uložit a beztrestně z knihy kopírovat, tak samozřejmě už jsou nelegální. Tak. A jenom se to tak jako zpětně s tou právnickou osobou, protože tam na tom první slide bylo napsáno, že to je právo fyzické osoby. Ale... Fyzická osoba pro svoji osobní potřebu, to je to, ať si s tím ve svým pokojíku, ve svým šuplíku budu dělat, co chci, v soukromí, a u právnické osoby se to bere jako interní potřeba pro chod té právnické osoby. Tak, no. Abych teoreticky něco poslal kamarádům do třídě, No, tak, je, tak to už není vaše osobní potřeba. Co mi to tady evokuje? Jako, že jsem preventista, tak hned mě skočila myšlenka. Ohledně návykových látek. Pro svoji osobní potřebu mohu mít v kapse množství menší než malé. Jakmile to z té kapsy vytahnu a podělím se s nejlepším kamarádem, tak už to není moje osobní potřeba a páchám trestný čin. Chápeme? Čeho jsem se jenom dotkla a od čeho jsem utekla? Je něco, kde vám visí otazníky? Jestli je to chráněné tím autorským právem, to jsem myslela. To nutně musí být hmotný. Jestli to musí být to. Tahle část toho testu, tahle otázka vám vrtá hlavou. Od toho jsem utekla asi pětkrát. Já vám strašně děkuju, že jste se k tomu vrátil. Tak jak to teda je? Já jsem pořád říkala, že dílo, aby bylo chráněno autorským právem, musí být vyjádřeno v nějaké objektivně vnímatelné podobě. Takže hmotný nosič není nutným předpokladem pro to, aby dílo bylo chráněno autorským právem. Perfektní, děkuju za tuhle zpětnou vazbu. Zbavili jste se aspoň trošku o stychu z paragrafů, to byl můj záměr v té první části. Já když řeknu autorský zákon, tak vy si řeknete, nejsem právník, co bych to čet. Když vám řeknu, že to vlastně jde číst jako běžná, nějaká návodná, odborná kniha, co? Trošku? Zbavili jste se strachu z paragrafů? Tak já vám děkuji moc za pozornost. My tady máme teď prostor ještě pro diskusi. Já se vůbec necítím být odborníkem na to, abych odpovídala v diskusi na problematiku autorského práva. To si myslím, že by mohl být právník. Ale pokud se chcete zeptat na něco, co se týká právě té didaktiky, toho spojené s tímhle tématem, tak jsem vám k dispozici. My jsme řešili s kolegy a kolegyněmi minulý týden ve webináři, který se týkal druhého stupně základní školy, kdyby se vlastně s takovýmto tématem autorských práv mělo začínat. A oni říkali, že to je už, že by to zařadili už v šestém ročníku, jo? Že vlastně ono patří tadyhle to ten problém autorských práv do digitální gramotnosti, do oblasti digitální gramotnosti. A tam se to dělí na takové úrovně, je to úroveň základní a úroveň střední a potom je to úroveň pokročilá. Takže
tam potom můžeme si říkat, že už na tom druhém stupni základní školy je to vhodné. Tak na kterých těch stránkách to je, kde se můžeme podívat na zkontrolování si té schody? Když dovolíte, tak já se podívám. Já jsem si dokonce ty stránky napsala a potom, protože toho je hodně, tak jsem to už nezařadila přímo do té prezentace, ale když vydržíte, tak to zjistím hnedka. Maličko. Jo, je to odevzdej.cz. Děkuju kolegyni Dvořákové, která za mě odpověděla. Je to zřejmě software, který používá i naše Západočeská univerzita. Odevzdej.cz. Ano. Tak tím procházejí také naše kvalifikační práce a jsou to práce bakalářské, práce diplomové a každá ta práce je nahrána a projde tadyhletím systémem. Tak. Myslím, že to je, když to prochází tím softwarem a je to do 10%, tak že se to akceptuje. Publikace či stránky věnující se didaktice výuky citací. Uvedená videa, která jste pouštěla, jsou někde volně. Vy myslíte ta videa z té výuky, my to máme ošetřené tím GDPR a máme podepsané od studentů toho třetího ročníku, kde to bylo, a od kolegyně, která vyučovala, souhlasy s tím, že budou pořezeny tyhle videonahrávky, ale že budou použity pouze k výukovým k výukovým účelům. Takže já je můžu použít tady v tom webináři, ale volně někde úplně nejsou. A protože ta záležitost těch autorských práv je poměrně nová záležitost, tak já asi vám ani nemohu doporučit nějaké stránky nebo nějakou literaturu, kde by bylo zpracováno, jak učit ty citace. Ale já jsem vám do té prezentace ještě dala nějaké takové výukové video, kde je ze střední školy, kde jde jenom o to motivovat studenty k tomu, aby opatřovali skutečně ty svoje seminární práce citacemi a jsou tam všechny náležitosti, které by ta citace měla být. Je to takové video krátké na 2 minuty, takže tam možná, že by to pro ty studenty bylo takové dobře stravitelné a že by to se hodilo. Jinak to úplně záležitost jednoduchá není. A víme všichni dobře, že to v podstatě neumějí ani ti, kteří píší ty kvalifikační práce. Čili ono učit to studenty na střední škole anebo žáky na základní škole je asi učení takové míry, kam až mohu jít a postupně po nějakých dávkách. Já bych začala tím, co jsem vám ukazovala, jo? Že jenom vlastně uvědomit si nějaké ty základní věci, že třeba to název toho díla, že se píše tou kurzívou, jak se píšou velkými písmeny ty názvy těch příjmení těch autorů a tak. Ale je to záležitost obtížná a i když to dáte do těch generátorů citací, tak stejně nakonec po tom generátoru musíte provést nějakou ještě revizi, protože stačí, že to tam třeba není zadáno úplně správně a ten generátor to potom dobře nevygeneruje. Tak bohužel tu publikaci Didaktika výuky citací, to je záležitost, která je celkem nová a
říkali kolegyně ze základní školy, že v nějakém projektu, který dělali školy dohromady s O2, že byly nějaké hezké materiály, ale já je neznám, ty materiály. Tak tam bohužel jsem vám nemohla nějakým způsobem moc pomoci. Tak pokud už se na mě s žádným dotazem neobrátíte, tak jsem moc ráda, že jsem se tady s vámi mohla sejít dneska večer a přeju vám hodně úspěchů ve vaší obtížné, ale krásné práci a hlavně, aby ta práce už probíhala takovým způsobem, který vám bude co možná nejvíc příjemný. Tak ať se vám daří a vašim žákům také. Mějte se krásně. Naschledanou.